ladies and gentlemen. Zdravím vás, pány a dámové, já jsem Nikun a vítám vás tu u dalšího pokračování ze hry Chernobylite. Než se do toho ale vrhneme, menší reklamní spot. Chceš si vyzkoušet virtuální realitu nebo s přáteli či sourozenci propařit celý víkend ve virtuálním světě, ale nechce se ti kupovat headsety a hry? Tak to pro tebe mám ideální řešení. VR for you. Počuvna virtuální reality přímo pro tebe. Headsety přivezeme, zaučíme tě a posléze si je zase vyzvedneme. Jediné, co musíš udělat, je zaslat objednávku a už hraješ. Tak neváhej a navštěv vrforyou.cz a užij si spoustu nových světů. Také děláme virtuální programy na oslavy narozenin, firmní akce a podobně. Odkaz v popisku videa. Čau, pokud se ti video bude líbit, nezapomeň hodit like, odběr se zvonečkem, aby ti neuniklo žádný další a vyjádři se mi dolů do komentářů, protože to mi úplně nejvíc pomůže. Díky moc. Takhle na začátek bych chtěl poděkovat všem členům tohoto kanálu, kteří se rozhodli podpořit mě finančně. Je to neskutečný, děkuju moc krát, opět díky moc. Extrémní podpora, extrémně mě to boostí do dalších videí. Stejně tak děkuju za komentáře a lajky u předchozích sérií vám všem ostatním. To je zdarma, to můžete přihodit i sem. A dneska se budeme věnovat za prvý tomu, že jak máme novýho společníka, máme Michaela, tak on má všechno, co já chci. Všechny věci, které já chci. Já vlastně zbraně zatím boostit nechci, ale on má 12-slotový inventář, to si 100% musím odemčít. Pak má o 15 až 30% více materiálů, který najdeme. Úplně perfektní věc, hodí se to k tomu bagáži, že jo? A že máme při sběru rostlin a hub od 20, první je to teda 10, pak 20% šanci najít potravinový příděly navíc. Takže to je pro nás úplně ideálka, takže za ním půjdeme. Co do prdele chceš? Kámo, jen výcvik. Dal jsem mu už zbroj, dal jsem mu tu těžkou zbroj a AKčko, takže už je připravený. Má, jako, to je dobře mluví, jako líbí se mi, jak je tahle hra pěkně nadabovaná. Kapacita nás bude stát 4, my máme 8 a pak nám zbydou 4, což znamená, že instinkt přežití a sběr si budeme moct dát obojí a pak uvidíme. Takže kapacitu trénovat. Uvidíme, jak budem trénovat kapacitu, to jsem zvědavý, co jako za trénink to bude mít, jako, ale já nevím, nasadit si batoh. Many different skills you need to master to survive in this. Sneaking, spying, wheeling and dealing, stealing, eavesdropping, tour guiding. Have you got a problem with that? Guiding clueless westerners in search of cheap thrills is an honest and but stop interrupting. Where was surviving in the zone? Ah, yes. Among the many skills a man needs in the field, one is particularly important for a noob. Would you like to guess what it is? Wouldn't dream of it. In that case, I'll tell you. It's the art of packing shit better so you can carry more shit around. Zabalit si líp své píčoviny. As exciting as jumping from helicopters or fighting 10 opponents using nothing but your flying feet. That crap is the special purview of our favorite soldier boy, Olivia. But imagine you have to smuggle 3 crates of your best rot gut through an NAR checkpoint, and you only have space for one in your inventory. And why? Because you didn't pay attention when I was giving you some, and now you ruined somebody's wedding, their very special and important day, because there's not enough. To je obchodník aspoň. Ten umí svůj prodat. I mean, I've got your back. Just watch me arrange chemical, scrap metal, ammunition and mask filters like a 3D puzzle. If you run into any problems, I will be your tour guide. I mean guy. Great. Looks like you're ready to save that wedding. To bylo všecko, to prostě byl jenom takový pokec, nic jsme nedělali. On nám jenom ukázal, yes. Tohle je přesně to, co jsem chtěl. Krásná práce. Rozšíření inventáře, tohle nám ale semka. Semka si dám tady ty věci. Tak, tohle přesunem sem. Pak klíče. Super, máme tu mnohem víc prostoru, což je pro nás úplně ideálka a teoreticky bychom si mohli vzít tu naši třetí zbraň, protože tady máme připravený to už mnohem lepší AKáčko. Oh, máme flash disk. Já si k němu vezmu samozřejmě i nějakou tu munici. Nahodíme si ho do rychlé nabídky, takže v... No, to jsem nechtěl, kurde.
Já si to budu muset popřeházet zpátky. Každopádně rychlá nabídka C. 1, 2, na trojce máme tohle, takže já na trojku dám tebe. Tebe přiřadíme na čtyřku. Tebe přiřadíme na pětku. A přiřadíme tě i sem. Sem. Ať máme ty sloty prázdný. Hej, co tady ten slot? A já si to tady popřeházím a vrátíme se zpátky k tréninku tady u chlapce. Tak popřeházel jsem si to a jdem pokračovat. Samozřejmě výcvik, jo, přeskočit tady ty vaše keci. A kapacitu už máme. Takže dáme instinkt přežití. Trénovat, utratit sociální body. Takže on nám k tomu zase poví nějaký svoje keci, ale umí to prodat ten svůj trénink, to se musí nechat, že jako fakt parádně. Help you hone your survival instinct. Pretend like your life depends on it. On second thought, don't pretend. Take this shit seriously, got it? All right then. You already know how to scout for useful herbs and mushrooms, eh? What you don't know is that the root of most plants can be eaten as well. If it's not rotten and you pull the plant out efficiently, you have a good chance of getting some free food. Ha! So, the more plants you gather, you try it now. I'm gonna give you 60 seconds to gather as many healing herbs and mushrooms as you can. Ready? Okay. Tady sebou mám. Mám tady sebou přístroj. Tak, super. A jde se sbírat. Takže looting simulator. Co nejvíc bylin. A houbiček. Makám na tom. Makám fucking na tom. Jsem našel nějaký věci navíc. Ještě něco někde, yes. To je 60 sekund, kdy si můžu nazbírat nějaký materiál, který mi zůstanou. Doufám, že jo. O, stíhám to. To stíhám. Aspoň tady tu jednu houbu. Pojď mi ještě jednu. O, rostlina. Mám ji. O, ještě něco. Ještě něco někde. Počkej, mě ještě furt zbývá 10 sekund. Já už tady nic nemám. Kámo, já mám všecko vyzbíraný, vole. Kámo, já mám všecko vyzbíraný. A kde jsem? Já si myslím, že dobře. Nebo jsi měl možná jen hlad. To je prozatím vše, takže jsme si to tady proběhali. Naučili jsme se novou dovednost, což znamená, že máme šanci na to. Já tady mám další věcičky, paráda, ale já chci ještě další výcvik. Tak, a to bude sběr. Perfektní instinkt přežití jsou 4 body, ty vole. Tak si dáme ten jeden na ten sběr, aby jsme tam měli o 15% víc matroše. To je jako za mě super věcička, takže. What are we doing again? Ah, yes, I remember now. It's very fucking important that a true stalker can recognize. You also need to know how to spot useful stuff, like electric. Very fucking useful. You can use the, but you also need to be fast. You can't be wandering around like an idiot. That's why we're gonna time this exercise. I'll give you 60 seconds to find anything usable. I don't care if you're ready. 3, 2, 2, go! On mi dvakrát řekl 4. A jdem zase sbírat všecko, tady jsou i rostlinky, tentokrát tu máme tunu věcí, co můžeme pozbírat, což je jako, já si nestěžuju, protože já jsem loot děvka, já miluju, když jsou věci, když je všude možně loot, tak všechno mi dej. 40 sekund je pohodička, to je na druhé straně, vole, tam se nedostanu. Nějaký další věci? Kamo, to tady je jenom tohle. Aha. Tady je celá druhá strana. No pojď mi. No pojď mi. 20 sekund, 20 sekund. Sbírám, sbírám, ale sbírám, neboj se. Neboj se. Je to u toho našeho hangáru? Nebo se mýlím? Tak, najdu tu ještě něco, nějaký rostlinky, houbičky. To tady jako máme, ale nemám tu jako nic jiného. To jsi mě jako nedovedl do moc dobrý. Kamaráde, do moc dobrý lokace, když tu mám jenom houby a rostliny. I když jako hodí se to, protože já jsem teďka z toho posledního, co jsme dělali, byl ubraný na životech i na
je trošku chytlé radiace, takže jsem to vyléčil kompletně. Super, máme hotový, otevřenou další dovednost. A myslím si, že nic dalšího nás nenaučí za malý body. Jo, 3 a 4, takže... Takže to, co jsem si šetřil, jsem vyplýtval tady pěkně. Já rozdělím věci a půjdem na nějakou tu další misi už využít toho, jak jsme se teďka vyexpili. Prvně se musíme jít vychrupkat, takže se podíváme, jestli se nám zase v noci něco nebude jako suprovýho zdát. A samozřejmě ráno ty vole to rádio mě nikdy nenechá dodělat si pořádně tu hlavní questovou linku. Furt mi to tam hází nový questy. A my už jsme ve 12. minutě videa, jakože... No, tady to, vy to budete mít asi trošku sestříhanější, takže počítám, že asi v 8. 9. Každopádně, no, vypadá to, že přes noc všechno OK. Tak teďka uvidíme, jestli ještě rádio tady do nás něco nenahustí, jako to má ve zvyku. Ne, super, nahoře někdo. O. Saško po nás něco chce. But first, I need you to pick up the plastic left over from the Dugar radar. Výbušniny plus Saško rovná se boom. Výbušniny jsou sice nebezpečné, ale zároveň pěkně užitečné. To je true. I'm a practical man. I wouldn't go suggesting shit like this if it was just a waste of time. I built my first pipe bomb when I was 8. I can make a charge from just about anything. How did such a promising young man ever end up here? I've left some plastic in my old hidey hole. Bring it here and I'll get it all ready to go. Sure. I'll mark the building on your map. It's in the Duga radar facility. Jo, takže nám dal nějaký questík, super, tak se jdem podívat. Starý přítel, je dost možné, že si můj starý přítel a učitel padl do ruku RNA. Jestli je to opravdu ten Gregory Samotov, kterého si pamatuju, určitě mi pomůže, musím ho najít. A pak jsou hlasy lese oko Moskvy. A rudý les oko Moskvy. Wow, wow. Musíme to tady teďka nějak rozdělit, tady ty questy. Hele, 99, 99, 99, super. 66, 80, 80. 70, 70, 60. Tebe pustíme sem. Předpokládám. Tebe pustíme sem. A já půjdu asi do kopáče. Rudý hlasy kontaktoval tě Olga v rudým lese. A pak tady výbava pro pravý chlapy. Saško přišel výborný napalm, to tam půjdeme potom. Já jdu od spoda ty questy, takže já půjdu ke starému přítelovi a uvidíme, co tam všechno najdeme. Takže Portálos a jde se na věc. Gorgi Semenov. A good old Jack Frost. You must wonder what happened to him all those years ago. Why would he work with the NAR, my love? Surely he must have a good explanation. He was always kind to us. Jo, vždycky na nás byl hodný, jasný. Kdo ví ale, jak dopadla teďka? Den 13? Kopači? Odpoledne. A my jsme tu určitě byli, takže já bych tu měl mít jenom jeden otezníček po cestě, pár budov. A pak náš quest, takže tohle je malinká mapa. Uvidíme, co najdem. Já si tady beru nejakáčko svoje zařízení na hledání a jde se na věc. Tak tady se blížíme k našemu otazníčku. Tady už musíme být lehce opatrní, kdyby náhodou tu něco nebo někdo byl. Ale tady vypadá, že je něco pod zemí, což se mi líbí. Což by teoreticky měl být vstup z budovy. A tady je elektronická součástka. Tady je, kdyby někdo mluvil trubkama, vtf. Takže možná něco dole je, ale tím pádem musíme přes tou budovou. Takže do budovy. Hurá, do budovy, jdem se podívat, co pak tam najdeme. A tady jsou ještě nějaký věcičky dole. Jo, ale to je pak zpátky. To až půjdu pryč, takže... Tady se podíváme, co pak tu máme, ale jsme v uzavřené budově, brokovnice, baterka. O, jo, jasný, jasný. Dostávat bídu, to je něco pro mě, takže plynovou masku prosím.
Já si zároveň vezmu tady ty věci a co ty tady? No to nejsem, kámo. Zeptat se, co se stalo. Hard to breathe in here. Yes. My filter got fucked up on the ceiling. I could use an extra one, you know? Just in case it takes the rescue party a while to get here. Já jsem tady v tomhle už od začátku hodnej, takže já mu ten jeden filtr dám. Mě to nějak nezabije, já toho mám dost. A doufám, že kámo, to by to třeba zachrání prdel. Tak, jdem se podívat tady, co tu ještě je. Co nás tu čeká, nevím, ne? Tady je nějaký stopa. Stopa. Come on. Co pak to tu máme? Velikost dávek záření. Polní příručka 21. Na poznámka jen před podáním injekcí je třeba vzít v úvahu hmotnost, věk. To už jsme četli, ne? Něco tady takovýhle. Mám pocit, že tady tohle už mám pročtený. Tak tady jsou nějaký věcičky, kterých teďka dostáváme víc, takže se vyplatí vzít. A ještě se půjdeme podívat dolů. A jemu se tam jen špatně líchalo, ale myslím si, že my už jsme v pohodě, takže já to můžu tady zase sundat, ne? Já bych tu měl být A-OK. Tak jdeme se podívat, jo, dojde nám svítilná, to je jasný. Jak jinak, vezmeme brokádu, ne, to je AKčko, tady je brokáda. A tady už jsme venku. A to je náš celý point, takže pak už jdeme k misi, takže uvidíme, co tady já ještě najdu. Tak jsou tady nějací vojáčci, s těma já se ale vypořádám, vy to však určitě znáte, takže pokud tady nebude žádný velký problém, tak vám to skipnu. Protože já chci v Černobyle tu se co nejrychleji dobrat konci, ať můžeme rozjet zase nějakou novou pořádnou sérii, ale nechci to skipnout, i když to není tak sledovaný. Protože je tu spousta lidí, co má tuhle sérii rádo, stejně jako já. Kde seš, kámo? Tak, tohle máme. Au. Kde seš, kámo? Tam jsem něco viděl proběhnout, tady. No máte, chlapce dole. A kde seš ty? Abych vypnul ještě tebe, co? No, tak pojď mi. No, že by? Dostal jsem nový úrovně, mám dva dovednostní body, to je super, ale dostal jsem taky slušnou bídu. Tak, já doufám, že se mi tady chlapci označej, protože to je tu na materiálu a věcí u nich. Super, tady jsem nechal nějakou houbičku, pozbírá mi toho posledního a jdem dál. Tady jsem našel nějakou další stopu, já nevím, jestli už jsme tuhle viděli. Já se na ně jenom rychle podívám. Markler, abych se vyvázíme jenom jednoho z našich trenérů agentů s krycím jménem Tříska, je to dobrý komunist, když tak si to pročtěte, já si myslím, že tohle už taky jakože máme sjetý. Oni tady ty bohužel zůstávají, škoda, že to nemůžete sebrat, protože bych se pak nevracel k těm stejným furt do kolečka, protože tady to máme projítý docela dost solidně, tady je to hezky zamořený. Ne, že mi to dá radiaci, já potřebuji vzít jenom tohle a pryč. Yes, dobrý. Tak já se tady zase pozbírám a šineme se dál. Tady vzadu se taky něco válí. A jak se tam mám dostat za ten plot? Tady jako je všude plot. Jo, tady je díra v plotu, dobrý. A tady je nějaká poznámka. Wow. I can move mountains, but on my bad days, I feel the weight of the entire world on my shoulders. OK, tak jsme našli další poznámečku a jdeme dál. Ojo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 j
který se někam umí teleportovat.
Naštěstí to je pohodlička, tohle se vypáčí. A revolver a munice do revolveru. Plus samozřejmě nějaká ta, super. Pohodinda, jdem dál. Teď jsem se tu dostal do jedné taky nelítostní přestřelky. Já vám ju ale skipl, protože to bylo docela sranda. Každopádně jsem tady dostal do sulině na budku, takže se musím vyléčit. Už to začíná být trošku solidní. Ale byli tady tedy 4 chlápci a ten jeden na mě tak debilně narazil, že to bylo nevyhnutelné, že dostanu bídu, nebo že na mě přijdou. Ale vidíte, jsou tady pěkně 3 mrtvolky. Easy business. Tak, tady nám začínala trošku radiace. Já koukám, že jsem dostal bídu i na psychiku. Tady, co jsem udělal? Já jsem to zahodil, ty vole. To jsem vůbec nechtěl. Já chci použít tohle, ať mi to trošku spraví psychiku. Dobrý, pohodička. Tady jsou další cápci, který budeme muset sejmout. To nejlíp nějak potichoučku, polehoučku. A tam byl další cápek nahoře, že? Takže když tohle odrovnám, tak mě nikdo neuvidí? To doufám, že ne. A blížíme se k našemu questíku, takže tady to musíme stejně tak či tak vyčistit. No, ale tohle byla pohodička. Doufám, že se otočí a uvidí ho, ty vole. Chlapci stojí na jednom chodníčku, to je na jedné cestě. V řadě jak magoři. Ale on zatočil doleva. Tenhle na mě kouká. Ale taky se otočil a jde do řiti. Tady nikdo nikde není. Já půjdu nenápadně vypnout tady tohle týpečka. Doufám, že to bude fakt hodně nenápadný. A musíme dodělat ten quest, protože máme 32 minut za sebou. To je... Ojojoj. Ojojoj. No, pohoda. To už byla cajk. Ten už byl poslední. Takže pro nás naprostá pohodička. Já se tady skočím proti kytičku. To sbírání se nám jako vyplatí. Mám 5,2 přídělů. A myslím, že jsem našel jenom jeden jediný příděl jako samostatný. A jinak jsem všechno našel přes ty kytky. Že máme... Tady je voják. Ne. Nevidíš mě? Ale já vidím tebe. Easy business. Další vojáček down. To, já se divím, že neslyšel to AKčko, ty vole. To není tak daleko, jako odsaď, co jsme stříleli po těch jeho kamarádech. Jakože fakt to byl kousek. A on nás odsaď prostě neviděl, teda neslyšel. V tomhle případě. Tady je další týpek. Oh. Nenápadný. Pohodě, vystřel si, kámo. Dělej, ber to AKčko. Down. Ty vole, já jsem levej. Mám je? No, vypadá to, že pohodička. Tohle bylo všecko. Já jsem ho vzal tak úplně retardovaně přímo před ním a on, jak do mě střílel, tak střílel prakticky víc do toho svého kámoša, než do mě, takže... Tak, já si to tady... oběhnu, pozbírám bordel a uvidíme, co je vevnitř. O, kámo. Tak na tohle si beru tohle kamaráda. Já slyšel, jak někdo otvírá dveře, vole. A vůbec se mi to nelíbí. Piči, vole, Tohle všechno je divné, ale byl to můj dlouholetý přítel a mentor. But I guess there's no rest for a man of Igor. It's so good to What are you doing here, Professor? Do you know what they're doing in the zone? Please, Igor, slow down. My concern is science, as it always has been. Then what are you doing? You don't need to worry about me. I haven't turned into Dr. They're very peculiar, very dangerous. There are reports dating back from before the Chernobyl catastrophe. It's very important that we gather every bit of available information. Well, the man catches breath.
Otherwise he may become he was probably forced to work for NAR. That's my guess. Proč by se někdo schovával dokumenty ve školce? Myslím, že není na škodu si to přiznat. Yes. They seem to have some connection to Chernobylite. So you know about Chernobylite? Did you get a chance to study it? Perhaps we could compare notes. And what about yourself, Igor? Why are you here? This is... I haven't seen Tatiana in 30 years. I seem to have some... I need to find her. I need to find out what... Reactor number 4. That was a real disaster. Some... That's what happens when politics... And Tatiana. Such a sweet girl. And your friend Boris. You three were inseparable. Look, my security detail will be back soon to collect me. How can I get in touch? I will find you. Now. OK, já jsem si myslel, že je to jako náš novej kámoško. A není. Ale našli jsme ho tady random, protože to nebylo nic jako... questovýho. Není to nic jako z questu. What the fuck? Se propad nějakou dírou, ty vole, kterou jsem se ani propadnout nechtěl. A tady máme kámoše. Takže... Dobrý den. To jako co bylo? To jsi jako odportil za mě, ty hajzle. To jsou podlí tady takovýhle věci, co tady děláte, voje. Tak já se jdu tady ještě podívat, co tu najdu. To vypadá, že tamhle něco je. Jinak já chci broku, prosím. Broka je takový můj nejlepší kámoš. A tady to vypadá, že je to, co hledáme. Nebo alespoň zbytek. Stopa. Tady jenom stopa, vole. Zpráva, subjekt číslo testu Černobyl, vzorek dospělý muž, podmínky, procedury, jasný, psáno rukou, Černobyl to jedna dost taky by mohly být slepou uličkou, tohle si můžete pročíst, pro nás je to jen stopa ke starému příteli. OK, quest hotovej, máme 3 dovednostní body, což teoreticky znamená další posun v tý. Ale my hlavně jdeme domů. Kde to ukončíme? 38 minut natáčení. To jsem zvědavý, co za video z toho se stříhám. Ale snad se vlezu pod 30 minut, protože nechci natáčet už 30 a díl. Takže uvidíme. Tak jsme doma. O, Olivier, neúspěch. Ten dostal nějak na budku. Každopádně dáme všem to stejný. On nepotřebuje nic special navíc. Já jsem dostal přesně tak jako na budku taky. Takže úplně v pohodě. Mám plný inventář věcí. A to je pro tuhle epizodu vše. Já doufám, že se vám tohle videjko líbilo. Pokud ano, nezapomeňte dát like. Pokud chcete vidět víc videí vycházející na daily bázi, hoďte odběr. Nějakou konstruktivní kritiku dolů do komentářů, protože ta pobustí mě i samotný video. Nezapomeňte si přidat na můj Discord, který najdete v popisku videa, stejně tak tam najdete komunitní Discord AG týmu, kdybyste se chtěli podívat na další malé tvůrce. A mě nezbývá, než vám poděkovat za to, že jste to dokoukali až sem a uvidíme se u další epizody. Čau, čau.